Říká se, že jich táhnou tisíce na Prahu. Co zmohou? Vyšehrad je nedobytný. Tudy neprojde ani myš. Stůj! Kdo tam? Spěchej pro hejtmana! Kdo je? Stůj! Je-li ti život milý! Stůj! Kdo jsi? Otevřte bránu, děti! Chci s vámi mluvit! Hejtman Žižka! Otevřte bránu! Žižka. Hejtman Žižka! Tatík Žižka! Vítej, hejtmane! Cože? Ten carec? Jak se může opovážit? Žižka byl náš hejtman. Chopte se ho! To mi zaplatíte hrdlem! Vítek! Ondra! A ty, staroku! A ty, beznosku! Tak jak se vám daří, chlapci? Nedobře, hejtmane. Jako v panské službě. Když si vzpomenu, jak jsme před lety spolu honili Rožmberské. To jsme byli viděděnci. Páni nás neměli nikdy v lásce. Mě vypálili rožmberští rodný dvorec, protože jim překážel. A vás? Vás drželi bez slitování. Však jsme jim nezůstali nic dlužní. No a co teď? Naši bratři táhnou Ražanům na pomoc. Až přijdou. Budete je také bít, protože vám to páni poručili? Své rodné bratry budete zabíjet? Řekli nám, že na Prahu táhnou zbouření sedláci. A čím je tvůj otec, synku? Sedlák. Robotis. No tak vidí. A to jsou také ti zbouřenci. Z Husova kraje přicházejí pomoci Praze nastolit spravedlivý řád. Již jdou! Slyšíte? Celé zástupy! Této země české, kritické pohlaví i všechny moci zemské. A teď jděte a jednejte podle svého srdce. Vás tam pověsím! Už si dovolil! Teď nás povede bratr Žižka!